Takže tohle je technika Leo Benetta, která se mi velice líbí, když mi ji teďka ukázali nedávno. Protože je hodně podobná té mojí technice, kterou dělám já. Akorát díky jedné jako celkem menší změně je pohybově úspornější a tím pádem potenciálně rychlejší, takže se mi to velice líbí. Šípy se držej v přední ruce, stejně jako u té mý techniky. Takhle peříčkama nahoru, je to tam vidět, peříčkama nahoru a nakloněný jakoby na šikmo směrem do toho vnějšku, abych mohl pohodlně šáhnout tou pravou, tou zadní rukou na ten šíp. Musí být ty šípy vyrovnaný v řadě vedle sebe, aby ten první, když ho chytnu, aby prostě nezahákl za ty ostatní. Takže tohle je stejný jako u mě. Rozdíl je v tom, že ty šípy se nedržejí takhle, jak to držívám já, ale musí se držet daleko níž hnedka u peříček, takhle dole. Tak, to oddělení šípu, se kterým se chystám vystřelit, je vyklonením stejně jako u mě, takže v podstatě vezmu ten šíp a on se zatáhnu za něj a on se srovná do té pozice. Pojď asi sem trošku, udělej mi tady detail. Takhle jako, tak nějak, jo? Ne, tady, jo? Tak, takže dělá se to tak, že vlastně šáhnu po tom šípu, zatáhnu za něj a začnu ho vyklánět. To vyklánění spočívá v tom, že to prostě táhnu k sobě a tadyhle mě ty prsty vlastně postupně povolujou ten šíp, který se otáčí, že bod otáčení je tady u palce a on vlastně jakhle vyleze do té pozice, ve který ho chci. Tak, teď to zasazení. Ten šíp se chytne ukazováčkem a začne se vyklánět. Jakmile je trošku vykloněný, tak si ho takhle ze spoda zapřu prostředníčkem a ze zhora přiložím palec. Jakmile si na něj šáhnu tím palcem, tak cítím, jak je natočený. Potřebuju ho mít natočený tak, aby ta drážka šla svisle, což teďka není. Je to vidět. Takže vlastně stačí lehce zatlačit palcem a natočím si ho tak, jak chci. No a teďka následuje, trošku ještě zase zales, tak následuje nasazení tahem, což znamená, já si nejsem úplně přesně jistý, jak to ten Leo Benet dělá, nicméně to, co mi jde nejlíp, je tohleto. Ten palec, který tady byl položený, tak vlastně zůstane položený takhle na vršku, ale ne tak, aby zakrýval ten vchod, ale aby byl na boku. Současně prostředníček, je to tam vidět, prostředníček se tam přiklopí takhle z té druhé strany, že já vlastně držím ten šíp poměrně pevně a hlavně ten palec mě tady dělá krásnou drážku, krásnou kolejnici, která mě zavede takhle přímo do té drážky šípu. Takže tímhle tím způsobem to nasadím. A vlastně je to celý v tom pohybu, celý je to v tom pohybu ke mně, takže nasadím a ruka plynule pokračuje dozadu a napíná. Leo to napíná klasickýma tříprstejma hrabičkama. Tak trošku malinko odstup. Takže ještě jednou. Tam děláš moc. Takže šáhnu ukazováčkem, začínám vyklápět, dám tam ze zhora palec, udělám si tu kolejnici tady a nasadím to na tětivo a pokračuju dál a vystřelím. Tak. Ještě jedna malá poznámka. Tady mám jiný luk, než který mám obvykle. A je to proto, že on má nižší tady tuhletu vzdálenost, ten brazite, vzdálenost mezi lučištěm a tětivou. Vyzkoušel jsem si to a zjistil jsem, že se mi tato technika líp dělá, když je ten brazite nižší. Takže proto jsem si vzal tenhle ten luk. Prostě se mi to dělá líp.